Včera jsme ukořistili na starovicích jednoho chlapečka. Tady mám chlapečka, vidíte? Tady, nohy mu lezou. Tak si dávajte bacha. Máme na to vyjáška. Tady je to vyjáška. Máme to vyjáška. Asi bych si vás rád poslechnul, protože mějte nějaké písničky a básničky, je to pravda? Neumíme neč. Ale to je dobrá, protože zde dostanete na pozemí. Umíte? No nám řekne nějakou básničku. Tomáš? To bylo krásný, toho nemám vůbec tady napsanýho v té knize těch hříchů, ale koho tady mám napsanýho, kdo zlobil? Ne, ani trošku. No já nevím, ukažte mě, někdo mě, že by ten Tobiášek, co? Ale Tobiášek už se polepšil, že jo? Já si to myslím. A půjde nám říct tu básničku Tobiášek, když se polepšil? Ty nevíš, jaká je, tak nějakou vymysli, nám je to jedno. Co? Tak nějakou nápovědu mu dejte. Tak s Natálkou zkus nějakou. Jo, Natálko, pomož brákovi. Když on má teďka okno, protože se bojí. Pojď nám říct, Tobiášku, pojď. A umíš třeba prší? Neumíš. Ale holky tady měl. Tak holky nám řeknou. Pojďte nám říct, pojďte. Ty jsou nejhodnější. Ty vůbec tady napsaný nemám teda. Ty byly pořád hodný. No dívám, listuju. Nikde je tady nevidím. Adélka není tam. Tato. Potřebuju nějaký nápovědu. Já už jsem starý zdechlej čert. A já si to nepamatuju všechno ty děti. A ještě máš bletky. A ještě mám bletky, no ježišmarja. Jak mě to všechno kouše, no, nebojte se, já už děti neberu. Tak to tam ještě teda zaspívat. No jo, já to ne. Tak já to čekám. Děkuji, šeftičku, co to neseš košičku? Dejte dárek, šrobný, já už vážně budu hodný. No tak ale berem za slovo. Myslíš to vážně, nemá se to ty No, ale toho Franty tady napsanýho teda mám. Protože ten tady furt lítá, dělá frajera, že se nebojí čertů, tak toho tady teda napsanýho mám. Tak mám tě teda odnes, když se teda nebojíš čertů. Ano. Jo? Ano, mám tě teda odnes. Jo, tady poleze tam. Jo? No, jenomže já nemám takovou velkou sílu. To je problém. Tak počkáš to ostatní, a ostatní řekni. No to je vždycky. No. To je dlouhé, to je dlouhé, no to